Jo, Frýdy Barblíkojedy je tu opět pro vás. Koncerty, DJs, filmy, koupání, beach volejbal, ping-pong a spousta dalších letních radovánek a požitků. Tento víkend závěr letní sezóny, žonglovací workshopy a večerní fire show, Tear Dance Sound System, Píny Valley, Kapa a hosté a v neděli dotočná by DJ Cool Cream. A pořád je vstup zdarma. Podrobný program a více informací na www.free-d-bar.cz.